Hi, vítejte u nového videa. Je to docela takový spontánní video, protože jsem se to vůbec nepromýšlela, ale dneska si chci udělat restart do školy, protože už se to blíží, za pár dnů je tady zase škola. Chápu, léto prostě uteklo strašně rychle a já většinou takhle na konci prázdnin, tak mám pocit, že si ve všem potřebuji udělat trošku pořádek. Třeba náš byt je teď jeden velký mes, je tady prostě strašný bordel, některé věci jsem ještě ani nevybalila, hrozný. Potřebovala bych vyluxovat, potřebuji prostě tady si srovnat věci. O šuplíkách ani nemluvím, je fakt hruza. A myslím si, že v takovémhle stavu jsem je v životě neměla. Potřebuji si udělat pořádek i trošku tady v hlavě, protože teďkon tam nosím fakt hodně věcí. Furt přemýšlím nad tím, co budu točit, přemýšlím nad školou, přemýšlím nad tím, že už zase budeme dělat animák. Pak se mi teďkon tam honí strašně moc věcí a potřebovala bych si to napsat, což si myslím, že je úplně nejlepší věc, co člověk může udělat, když má spoustu věcí. Prostě napsat si to, napsat si nějaký seznam, nějaký harmonogram, prostě něco. Strašnou dobu si chci udělat takový jakoby měsíční kalendář, takže v tomhletom videu bych chtěla vytvořit i zářijový harmonogram. Chtěla bych udělat dvě verze. Chtěla bych udělat verzi normálně na zeď, že si to pak někam přilepím a budu si tam odškrtávat věci, nebo si tam budu psát právě nějaké věci. A pak bych chtěla udělat menší verzi. No a tu menší verzi, tak tu bych si chtěla dát na zadní stranu telefonu. A i mě to donutí k tomu si koupit kryt na telefon, protože já podle mě už třeba půl roku nenosím žádný obal na telefon a jako on mi nepadá. Já nejsem ten člověk, kterýmu by padal úplně telefon, ale trošku se o něj začínám bát, protože přeci jenom asi by to nějaký kryt chtělo. Prostě ty hrany se ničí. Až udělám ten harmonogram, tak mi schválně do komentářů dejte vědět, jestli se vám to líbí a jestli byste to chtěli taky. Hodně věcí podle mě vyřeším až po tom prvním dni, co budu ve škole, protože to dostanu rozvrh a uvidím, kolik hodin budu mít a jak si můžu rozplánovat ty dny. Ale na tom všem je taková jedna fakt jako pozitivní věc a to je, že začne podzim. Já nevím proč, ale poslední třeba už dva týdny vůbec nevajbuju léto. Já se na podzim těším fakt hodně, takže doufám, že bude hezký. Ježišmarja. Teď to možná trošku vypadá, že jsem brečela, ale nebrečela jsem, jenom se pšikala. A fakt se hrozně těším na to období, kdy vlastně moc třeba nosit sukni, ale k tomu už si vezmu nějaký kabát. Už jsem koupila i pár podzimních věcí do bytu. Já jich nechci kupovat moc, jo, protože my fakt máme malý byt a hlavně pak nemáme kam ty věci dávat, jako kde je skladovat. A už jsem si úplně vzpomněla na to, co musím už udělat. Jo, a to je to, že nemám žádný prostě zápisník, kam bych si to teďko napsala. Ale já potřebuji přesadit kytky. Už to mám v plánu, no vlastně asi celý ty dva měsíce, co teďko bylo volno. Potřebuji to udělat z jednoho a jediného důvodu a to je, že ty kytky začínají umírat. Prostě je na nich vidět, že už úplně nevajbujou tu hlínu, co tam mají. Takže společně přesadíme kytky. Můžeme se do toho pustit. Já doufám, že vám tohle video třeba pomůže k tomu, abyste se taky restartovali trošku na to září a abychom spolu přežili další rok ve škole. Už jsem pověsila ty obrázky, takže to aspoň mám. Jupi. Ale taky prostě trvalo mi to jakou dobu, než jsem se k tomu dostala. Já vám teď ukážu, v jakém stavu je náš obyvák. Takhle vypadá jeden stůl a takhle vypadá druhý stůl. Je tam prostě strašně věcí. Takhle vypadá třetí stůl. Co bych vám ještě chtěla ukázat, jo? Koupila jsem si barvy, jenom tyhle ty malinký já většině potřebuju, protože já fakt nejsem ani v kreslení, ani v malování jako nějak moc dobrá. I když bych moc chtěla být, tak prostě ke mně se ty geny asi nějak nedostaly. No ale koukejte na to. Je to strašně hezký. Ty barvy jsou fakt skvělý. Oni jsou úplně sytý, takový pigmentovaný, fakt jako dobrý. Takhle jsem to včera zkoušela. Vidíte, že to není nic moc, ale já jsem happy. A ještě toto jsem dělala, no prostě jenom jsem zkoušela věci. Escape. We've been disengaged.
Můj plán je, že si to nejdřív normálně nakreslím na čtvrtku a načrtnu si to tuškou. A teď přichází bod, kdy nevím, jestli si to chci celý nakreslit na čtvrtku a pak si to třeba naskenovat, nebo jestli si toto chci udělat jako návrh a pak to udělat v tabletu. A rozhodnu se podle toho, jak to bude vypadat. Kdyby se mi to úplně nelíbilo, tak bych to udělala v tom tabletu. Sem nahoru chci určitě napsat září a tady udělám tabulku, kde očísuju všechny ty dny. A sem dolů, tak jsem si říkala, že bych mohla udělat ještě to-do list nebo nějaký poznámky a pak tam dám nějaký okraj, něco tam nakreslím a bude to hotový. Zní to lehce, ale vím, že na tom strávím zase spoustu hodin. Já jsem skončila u toho nápisu a pak mi to napsal, že mám plnou kartu, takže jsem to tady ještě vymazávala, mezi tím jsme si dali už i oběd. Ale jdeme pokračovat. Takže změna plánu. Na tom papíře to úplně nevypadá tak, jak jsem si to představovala, takže si teď nechávám nabít tablet a mezi tím přesadím ty kytky. Juhu. Dominik přišel pomoct. Tuhle malou dáme do tohohle a tohle větší do tohohle. Znova dělat ten kalendář. Kdybyste se někdo ptal, kde dělám tyhle ty věci, tak většinou v Procreateu. Takhle a jde se na to? Už se mi u toho nechce sedět, takže jsem se lehla. Tak, teď je hodně víc možností. Nejdeme napsat hezký zo. To mi taky přijde vždycky, že se tohle to děje. Že když se člověk na něco strašně soustředí, tak mu to nejde a když se na to vůbec nesoustředí, tak je to hned a vůbec to ani neřeší. Zatím to vypadá takhle. Jo, tak takhle jsem se to nějak představovala. Možná, že teď už si to vytisknu a ostatní věci už dodělám ručně. Teď už si to akorát doladíme, takže už to mám tady vytisklý. Tady další den. No, ale není ráno, ale je už něco asi kolem 5. hodiny. Dneska je strašný horko, ale fakt jako neskutečný vedro. Mám tady tyhle tyčinky do difuzéru, takže to aspoň uděláme, protože já jsem tam dávala špejle a to úplně nefunguje, takže dáme tam aspoň tyhle tyčinky. Kdybyste je někdo scháněl, mají je v pepku. Ještě je máme na záchodě, takže tam je taky vyměním. Sem dám asi jenom 3, protože ten prostor tady je hodně malinký. Hotovo? Doufám, že mě trošku slyšíte, Dominik totiž vedle luxuje. My se to totiž většinou takhle rozdělujeme, že já mám chodbu, záchod, koupelnu a pokoj a Dominik má obyvák a kuchyň. Jedu teď tady ještě utřít prach, protože no, už jsem prach neutírala fakt docela dlouho a už je vidět, že to chce. No a pak budu uklízet takový prostě ty basic věci, co se válejí na stolech a tak. Vezmu sluchátka a jdu na to. Jo, jinak, už se mě taky docela dost lidí ptalo, co to mám za sluchátka. Jsou to basic Marshally, akorát co, tak jen mám v té černé barvě, ale mám je v hnědý. Disappear and be lifeless like
like the sea. Voices make your mind their home. Once they're in, they're never gone. When you feel like a burden, let somebody take it. When you feel like a burden, let somebody take it all. All my life I've been someone, been someone, been someone from them I have tried to find. Jdu teďkon dodělat ten kalendář. Máte nějaký seriály, který sledujete takhle na podzim? Strašně ráda Gilmorky, já už na ně koukám fakt od základky. Fakt musím mít každý podzim. Pak mám taky ráda Sabrinu, na to jsem taky koukala docela dost. Sabrina, malá čarodějnice. Čarodějka? Teď jsme vlastně začali koukat na seriál, jmenuje se to One Tree Hill. A to je docela dobrý. Já jsem viděla, že to hodně právě lidí doporučuje se na to dívat takhle na podzim. Dřív mě to moc nebavilo, ale teď už jsem si k tomu našla docela cestu a ono je tam fakt strašně moc vždycky zápletek. Trošku to tam má atmosféru podzimu, ale ne úplně nějak velikou. Ale je to fajn seriál. Mám úplně hotovo, takže si to jdu pověsit. Tady je pro vás takovou úplně poslední část tohohle videa. A já mám takový pocit, že strašně moc se mluví o takovém jako glow upu. Když prostě jdete po těch dvou měsících do školy, tak prostě chcete vypadat dobře a takhle. A vím, že o tom mluví hodně lidí. Já bych vám tady chtěla ukázat nějaké věci, co jsem si oblíbila a co prostě teď používám non-stop a myslím si, že ještě hodně dlouho budu a přijdou mi fajn. Takže bych vám je tady chtěla ukázat. Není to úplně jako na nějaký wow glow up. První, tak tady mám takovou sekci rtěnek. Já jsem si hodně oblíbila tyhle rtěnky od NYXu, ty už ode mě znáte, já jsem je dávala všude. Ale taky hodně používám tyhle ty tušky od Maybelline. To je strašně takový smooth, že se to nikde nelepí a nedrolí se to, takže to je úplně super. Pak tady mám jednu věc od Lush. Je to tenhle ten Super Milk. Je to spray na vlasy a voní prostě strašně krásně. Já už to mám úplně vypotřebovaný. Já tam nic nemám. Už jsem to fakt dodělala, je tam podle mě fakt pár kapiček, takže to si budu muset koupit nový. Když jsme u těch vlasů, tak tady mám takovou menší novinku. Na základce i chvilku na střední, tak jsem hodně používala Kulmu. Jsem přestala, už se mi to moc nelíbilo a ani jsem na to neměla prostě tu trpělivost a nechtěla jsem s tím dělat. Pak jsem si vzpomněla, že existuje taková super věc a tím je toto. Jakoby trojitá Kulma, dá se to tak nazývat. A tohle je skvělý v tom, že z těch vlasů tam vejde hrozně moc, až vám to fakt ty vlasy natočí. Že to nemusíte brát po takových těch mini pramínkách. Tak jo, tohle by bylo asi všechno. Doufám, že všichni vykročíme správnou nohou do nového školního roku. A budu se na vás těšit v dalším videu. Mějte se moc hezky. Bye!